Dobrý den, vítejte u dalšího vydání Pardubického zpravodaje. Tentokrát pro vás máme speciální vydání, které je zaměřené na druhou část podzimních městských slavností. Od čtvrtka do neděle žily Pardubice kulturou. Podzimní městské slavnosti vstoupily do své druhé poloviny. Obyvatelé i návštěvníci města tak zažili nabitý program plný divadla, hudby a dobré zábavy. Kulturní část městských podzimních slavností nabídla během 4 dnů Dny medu, sraz historických vozidel nebo oblíbený lampionový průvod zakončený velkolepou ohňostrojovou show na Labi. Celé slavnosti pak zakončila 125. Velká Pardubická. Na to velmi, velmi pozitivní ohlasy, takže doufám, že opět lidi to ocenili, že jsme zase o kousek dál posunutý městské slavnosti. Návštěvníci během programu mohli například putovat za pardubickými pověstmi a bájemi, což byla netradiční procházka po městské památkové rezervaci. Za návštěvu také stála i expozice historie železnice a MHD. Kromě svezení na velkém modelu vláčku se lidé dozvěděli i řadu zajímavých dopravních informací. Tak zajímavosti je tady určitě spousta. Zmínil bych tady ve venkovní expozici motorový vůz M120-206, který opravujeme. A jedná se o nejstarší vlastně dochovalý čistě motorový vůz české výroby v České republice. Máme tady relativně nově zrenovovanou budovu historických záchodů z Nectavy, možná takové netypické, kam bych zval návštěvníky. Dá se říct, že u nás k vidění ledacos od špendlíku nebo od knoflíku po lokomotivu. Městským slavnostem patřilo samozřejmě i Penštínské náměstí, které se o víkendu proměnilo v jedno velké tržiště. Návštěvníci mohli zakoupit regionální výrobky. Fanoušky aut zase určitě potěšil páteční sraz historických vozidel. Líbí se mi, je to skvělý. Děti se tady můžou vyblbnout, něco si koupit dobrýho. No líbí se nám tady, ale teď akorát komentuju, že je tady málo stánků. Líbí se mi tady, je to klasika. Tak my jsme přišli až později, bohužel s ohledem na naše děti, tak nám to ta cesta trvala nejdéle, ale tak musím říct, že ty auta, posedy v nich pro ty děti jsou naprosto famózní, čili já myslím, že určitě velká atrakce je především, nebo respektive jsou především ta auta. Pro romantiky byly připraveny projížďky kočáru z náměstí na Příhrádek, zámek Pardubice a zpět. Před samotným vyvrcholením pátečního programu mohli návštěvníci navštívit i kostel svatého Bartoloměje. Je taková neobvyklá věc v našem kostele a to je náhrobek Vojtěcha z Fernštejna. Zase v renesančním stylu s krásnou renesanční módou tohoto nejvyššího hofmistra království českého. Všechny ostatní vlastně vybavení je už potom barokní, především hlavní oltář, který je za mnou, na kterém je vynikající obraz umučení svatého Bartoloměje od Michala Leopolda Vilmana. Ten byl koupen ze Sedlce, to byla dobrá investice ze strany Pardubáku, když za 83 zlatých koupili tento nádherný obraz. Po kulturně náročném programu na návštěvníky čekala na náměstí Republiky odměna v podobě vystoupení kapely Egelet. Ta měla ve svém repertoáru hity od velikánů jako R.E.M., Queen, U2 nebo Pink Floyd. A publikum si vystoupení náležitě užilo. Hralo se nám báječně, jednak je byl nádherný zvuk, protože Tomáš Hubený je prostě mistr zvukař, takže hrálo se nám krásně a publikum, to byl balzám. Spousta lidí, nečekal jsem ani v této země, tak zimě takovýhle lidí, nádhera. Tohle to není muzika, která by byla vysloveně na tancování, je to spíš poslechový a na to, že to je poslechový, tak si myslím, že spolupracovali krásně. Jo, fakt to bylo nádherný. Takhle, tam, kde bylo to pro nás, to bylo krátký, my rádi hrajeme, takže bychom hráli ještě o fous díl, bylo to stažený hodně na tu hodinu, ale prostě nadspali jsme tam ty největší pecky. Asi tohle bylo nejlepší. Jedním z hlavních vrcholů celých slavností byl dlouho očekávaný videomapping. Videoshow, která přiblížila historii města Perníku, se odehrála přímo na budově Východočeského divadla. Za to byl rytíři dán symbol polovice koně do verbu na věčnou paměť jeho statečného činu. Celé slavnosti pak v neděli završila každoroční velkolepá společenská událost na dostihovém závodišti. 125. Velkou Pardubickou sledovalo z tamních tribun přes 25 000 diváků. Zdi Východočeského divadla se poprvé proměnily v promítací plátno. Pojďme se teď společně ještě jednou a podrobněji podívat na videomapping, který se zaměřil na historii Pardubic. Thank you.
pracovalo výjimečných lidí, třeba Jan Perner. Bylo by mu letos 200 let. To jeho zásluhou tu vede železnice už od roku 1845. Nebo Jan Kašpar, který od roku 1910 na vojenském cvičišti v Pardubicích poprvé vzlétnul a položil tak základy celému českému letectví. Já jsem velmi rád, že se nám podařilo připravit právě videomapping, což je poprvé v historii. Tady v Pardubicích na budově Východočeského divadla jsme rádi, že si tisícovka lidí, možná ještě více, našla čas a přišli se podívat na toto unikátní místo a na tuto unikátní projekci. A pokud se podaří v lidech vyvolat patriotismus a vztah k Pardubicím, tak za to budu nesmírně rád. Jo, bylo to hezký. Moc se nám líbil, byli jsme spokojení. Bylo to hezký. Super, líbil. Moc pěkný to bylo. Bylo to dobrý. Co by tomu všemu asi tak říkal? No co? Děláte to dobře. Tak žádný koniny a jen tak dál. Však my jim ještě ukážeme, zač je tu u nás v Pardubicích Perník. Taková byla kulturní část podzimních městských slavností. Mějte se hezky a já se budu těšit u dalšího dílu Pardubického zpravodaje na viděnou.